Co tu děláte? Počkej. Kalani, ten modrý nás vykrádá, halo? Já vím, co děláte! Já jsem chtěl... Čus, já jsem Šimerika a dneska tady mám další videjko po dlouhý době z Bridge Builderů, z Božka Stavitele, a tady jsem dneska Kůča, Ferenc Lorenz a Janko. Ahoj! Ne, Ferenc Lorenz není to není on, to je to znamená. Ne, to jsem já, to jste měl říkat. Jdeme vyhrát? Jdeme vyhrát, protože... Hele, kluci, čo mám, aha. Jakože nechci teď říkat lidi, ale po 4 letech natáčím... s klukama. Kámo, ale je to hodně, hodně dávná doba, no. Po 4 Počkej, ale nebo to taky bylo, nebo to taky tady to? To jsme taky točili tady to, ne? Kámo, já udělal zase 2 craftingy. Dobře. Hoši, víte, co je nejhorší, když hraju jako Minecraft, mám u toho něco těžit a vedle mám tady nějaký maliny, banán a banán a mě to úplně rozptyluje, mám na to chuť, ale jelikož chci vyhrát, tak já to překousnu a kámo, vydržím to. Kámo, ty se obětuješ prostě. Kůča, try harder. Kámo, to je fakt v oběť, já mám chuť si to vzít, ale zase by jsem kazil hru, takže musím ne, se snažit. Ne, kámo, ty jsi hrdina, ty zase obětoval teď. Musíš se obětovat, no. A moje snídaně bude oběť po, teda odměra jaká po vyhraný hře. Pane bože. Takže hoši rychle těžte, jo, protože máte motivaci, aby jsem se mohl najíst, takže tak. Ale já nechcem, aby si jedol, kámo. Já taky nechcem, aby se tlustej. Bože můj. Lidi, jinak prosím vás, jestli chcete další díl tady z Bridge Builderu, tady s klukama, tak určitě hoďte like, protože... No, jako určitě chcete, že jo, takže dneska like. To fakt nedopadne dobře, věřte tomu. Jestli nedopadne, no. Jestli tady nebude 800 lajků, tak Kůča nedostane snídaní. Jo, a to nechcete, tak to tam Kůča. Prosím dejte. A Kůča tam... Bez... Počkej, to nejde vytěžit, proč? To nejde vytěžit. Dobrý, už to... Počkej, mám moc těžit jakoby to, stone, těžím to dobře, počkej. Já nevím podle toho, co to, co potřebuje. Jo, aha. Jinak tak jo, lidi, co je tak hustý, já si pamatuju, že naposledy, když jsme hráli Bridge Builder, jak to bylo neustále na tom německém serveru, ale přidali to na SGčka, je. Jak to vypadá dobře, hlavně on se zemen, počkej, i já vlastně, nebo počkej, i ty vlastně vendali. Hrajeme na SGčka po strašně dlouhý době, ne? Jo, to je pravda, no, jo. Já třeba po 4 letech možná. Já po 3 letech tak si myslím. Jakože fakt pohodně dlouhý době, a všem nám sebrali youtubera. Ale hlavně já jsem tady byl registrovaný, já jsem byl registrovaný za někoho jinýho, že prostě někdo si tady prostě dal jiný heslo, takže já úplně, super. Za mě taky někdo hrál, no. Počkej, vám ukradli... To jsme jenom ještě ukradli počkej, účet, ne, takže on ani nemá. Vám vzali youtubera, ale mě vzali účet, vole, co? Já mu vzali účet, no. Tak, takhle to lidi dopadá, když dlouho netočíte. Prostě tak, takže točte na SVčkách. Takže točte na SVčkách, protože to přináší smůlu a hodně velkou jako. A co? Ale mě ukradli účet před půl rokem. Jo? Hej, ale já jsem to vyřešil za jeden deň. Musíš si dát dvoufázovku. No. Hej, ne, nejjednodušší. Jako já už mám tady irony. Jako a kde jsi vzal tu bombu, jak se dává na ty mosty? Ve prostě na straně, hej. Jak se dostal nahoru, jsem se ztratil v dole, jak už tam tady nahoře, dole. Ale proč máme tam vepředu kobl, ty furnecký, že tady mám vzadu 3. To jsem tady postavil já, kámo. Tak já to beru a dám to dopředu. Tak jo, tak tady prosím. Tak já se budu starat o kámen se mi jako, nešajte mi na můj kámen. Dobré, o to dopadne. Kámo, já jsem Mr. Stone, nech toho. Mr. Stone, no. What the fuck. Bože. Já vím, co dělám, počkej. Počkej. Nikdo netěší ty stony jako já. Hej, my potřebujeme 175 cobblestoneů. Ty jo, to se jdu posledat, okej, už to bude. O jo, hoši, dole je nějaká obří díra, tak si dávejte bacha, protože já tam jako málem spadnul. Zahučel. Nechte mi prostě stony jsou moje, jo, jasný. Díra. Kluci, stony jsou moje, jen do města, když šáhne na stone, nebudu se zdát. Já šiny zmlátím, kámo, Přejdeš ho golfem. Jo, přejdu golfem. To bagetou. Bagetou. Počkej, potřebuji jo, něčemu zlato. Vidím tu děvru. Zlato určitě potřebujeme, zlato. Jo, to by tam určitě nějaký goldový bloky. Počkej, že furt iron nepotřebuji. Oak leaves, ne. Ten taky ne. Ono se hodí všechno, já se stavím o stone, ne o iron. Stone button,
Ale hoši, jedem, 4 minuty už je kuča bez snídaně. Jo, už to je pravda. Kámo, ty umřeš, ti říkám. No, já se snažím, kámo. Už jich máš ještě 0%, tak to, kámo, ještě dáme 0%. Ono mají víc, jakoby, ale ono se to nepíše hned, víš, jako. Ono se to píše, až když dokončíš presně ty bloky, jo. Ono se to píše po určitých částech, prostě. Můžete mi říct, proč potřebujeme 24 stone nových buttonů? Nevím, ale no, já to vidím teraz, no. Co to Ferenc Lorenz, ty kráso, to je jméno. Já si, Ferenc Lorenz. Od dneška jsem Ferenc Lorenz, žádný co znamená, jo? Jo. Takže, Kuču, musíš to popisek nějaký jako upravit, jo? Okay. Ferenc Lorenz. A Gaming.cz. Takže já už to vidím, že teda, Ferenc Lorenz. Kámo, co znamená už je starý, jo? To už je říkej. Uděláš novej kanál, bez to jmenuje Ferenc Lorenz. Jo, přesně, a já to mám v plánu, ale. Jako fakt čistě to mám plánu udělat si kanál Ferenc Lorenz a budu tam točit parodie. Tak to okay. Jo. To letí, tak, ne? To jsem nečekal. To je jiný spoiler. Já jsem si počkal, jsem si, kudy se dostal nahoru? To je tudy? No tudy, no, rovně. No, okej, okay, tak se zabij. Tak já se zabiju. Nebo se zabij. Já se zabiju. Hej, tady máme hodně furnace, tak to se vyplatí. Vlně, ale potřebuje iron věci, jako iron krumpáč. Já mám ironový krumpáč, já mám pět ironů, jestli to chcete někdo. Já mám taky ironový krumpáč. To máme ten gold, že jo, abych sbíral, že jo. Je takhle. Já nevím, kolik tam je bloků goldové. Ale máme to někde čestu. Nevím, já si to pozrám. Co? Mám někde čestu. Block of gold jsou 4. Já. Tak já naberu ten gold a já udělám česty, jo. Dobro, oh, emerald! Ne, už má někdo 1%, jo, to jsme my. Snídaně bude možná. Někdo má procento, jsme my. Snídaně bude možná. Snídaně bude, hoši. Možná, ale jenom. Snídaně pro kůč. Počkej, takže potřebujem tady to, já to tam dám. Jo, dal jsem mu to, 35 stonů už máme, z 93. A super. Prostě, víš co, takový to název videa. Pokud nedáš like, Kuča nebude mít snídaní. Jasně. A potom v novinách, YouTuber umřel na hlad. Teď těch 0 lajků tam prostě. 999. Jo přesně. Navyšuj to, třeba řekni za chvilku, řekni 5000 třeba lajků. To Kuča nedostane jídlo, ty vole. Chudák. Ale mám jeden gold block, tak hodím. Ľudia, ale počkaj, vy hovoríte o jedle, ani ja nemám jedlo, ja by som sa mal o to postarať. A ja som nemal jedlo ani v reálu, ne? Rozvoz kurírem, prejít pokladne. Janko nemá na chleba. Ne, ja už si objednávam toto drahé jedlo, kvalitné. Janko, ale, jo, Janko, řekni teďko na vino, jak to, ježiš, aspoň dolu ty jame. Jak to bylo, nice. Nebo nic, to by bylo ošklivý. No povídej, já to my povím. My už jsme na Janka ošklivý takhle. No povídej, já ti odpovím. Kámo, ale jako čum, já Janka mám rád, ale prostě ten člověk, kterýho jsem ošklivej někdy. No povídej, co jsi se chtěl zeptat? No, ty jsi říkal, že ve skutečnosti si teď neměla jídlo, ne? No ve skutečnosti teďko nemám jídlo. Pošlete Jankovi donaty. Ale moji diváci jsou zlatí, oni mi vždycky pošlou tak 50 korun za stream. Takže to tak ideálně. No, a tak to je dobrý, protože... Můžu koupit 50 rohlíků. 50 rohlíků, vle. Protože jo. To ne, jak jsme točili... Jo, sorry za reklamu, Vendali, ale já to zmíním z kontextu. Jak jsme točili nám na kanál, no sorry, to zní blbě, prostě točili jeden mod a ten mod se musel platit, jo. A Janko si to nechtěl kupovat, protože pak mi psal, že nebude mít na opět. Kámo, nebo $10, prostě to je mega veľa peňazí, keď som bez práce. A já z YouTube prostě zarobím $10 za jeden mesiac, chápeš? Nebude mít na špagety. Nebudeš na špagety, no, tyhle Janko. No veď práve. Je chybí uhlí, jdu pro uhlí. Je tady seženou uhlí rychleji než tady v dolech. Tady já ho mám u sebe 4. Tak dej prosím do pece. Au. Do pecí, do pec, chápeš. Dám ti tam jeden. A co tam ještě potřebujeme jinak? Zlatý. Cobblestone teď těším, no. Počkej, ten jo, můj, to je moje práce, cobblestone. Tak toho cobblestone je ale mega vela. No teď já to mám na práci, já vím co dělám. Janko mluv česky, když jsi tady u nás teďko, jo? Tak jo. Bože, 6 trapdoorů, já jdu dělat asi ty trapdoory ještě. A oni mají 2% někdo, co? A tak oni jsou pomalí. To je pravda, máme 2% jsme rychlejší. Počkej já! Dobrý, dal jsem. Co? Nic. Ale už stavíme, počkej, to nemusíš ale dávat to, co tam zrovna píše. Ne, ty máš napravo to tabulku. To, co píše přesně. Takže ty můžeš cokoliv dát, jakoby. Ježiš, Kuča přišel na něco novýho. Takže to, co přesně píše tam, tak to, co to chce právě teď, aby mohl stavět, víš? Ale když to potom jít do brousna, tak on už to potom automaticky bude stavět, když to bude potřebovat, víš? Jo, takhle.
Ale tak já udělám ty wooden trapdory, jo, protože... Já je teď dělám, hele. Tak já tak chci 80, takže kloně jenom no, kleše. Tak kdo jich udělá víc, tak ten to má. Okay, jo, ten to má, je přesně tak. Takže je deal, dobrý deal. Tady se to peče furt stále. Takže je prostě závod. Závod, ne? Tady se to peče, nice. Počkej, tady. Já teď dělám pressure plate. Už mě láká na snídaně. Ne! Nemůžeš, chápeš? Tak dobře, až vyhrajem. Ne, my nevyhrajem. Přesně. Chudá kuča. Ne, chudák není. Musíš se obětovat za tým. Jo, přesně tak. Same názor. Hele, ještě pár trebiorů. Já ještě trošku... A těžím ještě, no. Když ještě někdo iron, tak mu dám 4 irony, jo? Super. Trapdory jsou hotové. Já mám 3 irony. Jsou ještě 5 trapdory. Kámo, 156 cobblestone, WTF. Máš? No, je to hrozně moc. Musíš dát, jakoby. Teď jo, to já takhle dělám. Nech mě, já vím, co dělám, ježišmarja. Za psycho. Já jsem horník, chápeš? Co chceš? Andezit chce, počkat, tak to musím natěžit. Kučo, koho jsi zdravil? Nic. Kurňa, ale já udělal něco jiného, než jsem chtěl. Hezky je. Já udělal sleby. Mimo. Tak to jo. Nádhera. Co s těma slebama? Jaká jsou tady stone, já mám vypečeno, hoši mám vypečeno, stack a 3 stony. Co chce teď? Stony. Ten cobblestone, kdo jo, má cobblestone? Já robím andezit. Já ho dělám cobblestone. Ale ty ho vypaluješ. Jo, počkej, stone brick, já dělám, počkej, a chce stone bricky nebo nechce? Jo, hele, a je jinak potřeba ne. A iron, to jako armor, nebo nějaké věci na fighting. No, je bude... dobré si spravit nějaké věci na fighting, lebo na středě se budeme fightit potom. Počkej, on nechce stone bricky? OK. Stone brick stary chce. Jo, tak to, stary, jo, tak to udělám, jo. Schody, no. A máš trap, diamanty, nebo tu nejsou dia? Ne. No, dia to nejsou, no. Inak počkej, možno tu jsou diamanty. Hej, jsou tu, ale je tu tak jeden, dva na ostrove, víš? A kde jsou? No, to jsou velmi zahrabané, to musíš najít. Nefajti se o ně. Kolik potřeba z těch schodů? Počkej, jo, já už jsem dal všechny schody. 24. Hele, on chce dark oak wood planky, tak já udělám. Už nice. To tady beru. Kámo, já jsem fakt jak horník, to není možné. Počkej, ten spruce wood, kde je dark oak, ty tam dozadu? Jo, ten stone. Ne, tady jsou spruce. Ale ty emeraldy zase nevím, kde zoženeme. Já mám jeden. A já mám jeden a to je všetko. Já mám 16 těch. Já mám tohle fakt docela dobrá mini hra jako. Kámo, 6% a tam ty mají 0, furt mají 0, kámo. Tak bude, ale toho můžou mít víc klidně, toho můžou mít víc. Víco kůča po 4 letech. Ale to je dobrá mini hra a my před 4 lety. Vítejte u nového videa z Bridge Builders. Já si to říká víc. Flashbacky. No. Kůča, proč mi to kradeš tady? Jaj. Hele, dark oaky, dobrý. Myslíte, že se tam fajtěj? Já si myslím, že se tam fajtěj, no. Mě štve, že Janko zase nic nedělá, já úplně vidíme, že jak že nedělám, já těžím. Janko, hejbej, prosím tě, když ty tady těšíš. Dělej. Janko, nevaž tam ty špagety a pojď. Ne, já už to mám objednané, ľudia, už je to v pohodě. Janko, má objednané špagety. Hej, špagety. Špagety, Janko. Janko vlastně žije jenom díky fanoušku. Ano. To my všichni. To my všichni, no. Já vlastně nežiju skoro vůbec. Až tak? To měl být vtip, máte se smát. Aha, dobrý ček. Ne. To s tými vtipky, chápu. Já tam dám ten dark oak, to máme. Super. Tak já tam dám tady, tak to můžu nejde píš. Boha. To je to hodně trapný vtip. Vystřihni to Vendali radši. To bude tak hrozný, tyjo, co se bude to. To bylo tak trapný, že Vendali to musíš vystřihnout. To je pravda. Ty kakso. Bože. Co se mám teď, jestli to tam necháš? Straně před národem celým. Počkej, jaký co se mám deference, Lorenz? Jo, vlastně pravda. Jaký, to je v pohodě, tak tím pádem v pohodě. No, víte, aspoň nějaký to uvítání. Já stejně to, co se mám, nemám moc rád, jako. Já taky ne. On je prej to. No, teď se chtěl hodit říct vtípek, ale čeho říká nebudu. Zase. Radši. Ty tvoje vtípky. Ale dá se tam nějaký ty... Proč chtěl ty listy? Ne, se zeptej. Já nevím, ale listy jsem mu už dával nějaké. Proč chceš listy? Ne, nic. Zobrazeno. Já si zobrazeno. Zlatý krompáč, lebo ten je mega rýchly. Zlatý krompáč? No, zlatý krompáč. Na kobustovny. Ale tak jako on se hrozně rychle zničí. Já vím, ale na kobustovny je dobrý. No. Vendali on. Janko, no. On je z Česka, on neví, co říká. Já, yeah, promiň. On jako tady to je za to nemůže, Janko. To je nemoc vlastně. Ty jsi co? Aha. A ty jsi tady ty Slováci. Hej, ještě potřebujem...
No, 6 kobostovů. Co? To je 6, no malinko, prostě nevím počítat. Tak, bum bum. Teď jako mu rupnul grumpač. No, že to mám můj zlatý. To je ten zlatý, no, hlavně jsi to říkal, že pekniče může. Ne, bude. Nevadí, bol aspoň rýchly. Janko profík. Potrebujeme ešte dva stacky cobblestone, ľudia, čo robíte? Dva stacky cobblestone, ja ho udelám. Ja dělám to dřevo. Jo, hezky. Hele, kdo tam kope ten cobblestone? Říkala to nejdřív, co se benče kope cobblestone. No, potom... taky to tak dopadá. Jenže on ho přepaluje, že jo, tak to je logický, že jo. Já mám cobblestone, hele, já ho jdu dát. Ne, já jsem dělal schody, já teď jdu kopat cobblestone, nechte mě. Kolik ještě potřebujeme cobblestone? Já mám stack. Hodně. Já mám stack. Tak Kuča už to dokončí. Jo, no. Jo, máme to, hele, máme super, to. Jo, jo nice, super. To je 13%, hoši. Vyjedeme. My nevedeme, máme 9. Aha, my máme 9. Teď budeme stavět, oni jsou zpomalený, uvidíš. Jo. A co to ještě potřebujeme teda? Potřebujeme... Já beru ten Dark Oak. Gravel, já jdu na Gravel, kámo. Jo, to tady máš hodně. No. Ale už máme 10, oni mají sice 16, to nevadí. To je pohoda, to zvládáme. Lebo jsme byli pomalý s tím cobblestonem, to je celé. Janko, ty jsi to pokazil tím krumpáčem. Ale potřebujeme nějak nutně goldy, nebo ne? Potřebujeme no. Nechte mi gravel, já budu mít gravel, jo? No, takže potřebujeme. Goldy ještě potřebujeme 3 staky. Saky, 3. Saky, saky. Bloky. 3 saky. Saky. Ach jo. Staky, saky, co? 3 saky. Hej, kde tady gravel, tady nikdo není gravel, ne? Je tu všadě gravel. Já nevím nikde. Však je nahoře. A tam se nemůže těšit, ne? Může se všadě těšit. Počkej, to mění situaci. Hele, já jdu asi teda pro ten emerald někde najít, protože já nevím. To běž, už utíkej. No, utíkám, ale nejdu. Utíkám. Emeraldy. No já mám momentálně 2 emeraldy v inventáři. My mám jeden, a my no. Máme sakra sebrat prostě gold, ne goldy, to goldy dejme. Ale oni ty rudy se obnovujou, ne? Ano, obnovuju, lenže emerald se obnovuje raz za 5 minut, či jako. Jo, aha, to už by tam mohl být, počkej. Jo, je tady. Gravel, ty vole, tady budu těšit kvůli gravel. A dia tady taky teda je, jo? Dia tu je, ale asi jeden alebo dva na celé ty doly. Tak to je pohoda. Pěkně ryb teda. To je jakože insane, no. Jako mi přijde, že jako já to tady budu rozkopávat celý, aby se mi našel jeden emerald, jo. Jako jo, no. Ale proto to taky vyhrajeme. Máme 21%, hoši, placáka. To vidím, říkám, že jsou zpomalený. Asi, my jsme nejlepší. Nejlepší. Iron trapdoor. No nic, já si jdu dělat armor. Kuča je úplně. Já si jdu dělat armor. Kučo, nedělej armor, ne. Už budu mít gravel. Na chvilku. Dark Oak Wood Slabs. No, to se ten armor se bude hodit, že jo? Hej, hodíš máš 20%. A jo, už jim to zase vedá, tak počkej, hodím gry. My máme 20. Hele, teďko nechte na mě goldy, jo? Jo. Cobblestone stairs potřebujeme. Kučo, kde seš? Na, pojď sem. Tak, no? Já mám vidět, že neskrušený gry. Puťa. Děkuji. 22%, to se mi nelíbí, hoši. To je moc už. Ale však to máme my 21. Ale červený docela si dáme na čas. Volíme 23, ale... Potřebujeme něco iron. Já nevím, asi jo, ty trapdory, nebo něco. Ano, potřebujeme ty trapdory. Jo, aha. Ty Kuča tam craftí ten armor prostě. Tak ono se to hodí, že jo, ale jako. Hodí, ale ještě já mám 7 toho ironu, počkejte, já udělám taky trapdor. Jeden. Kolik to ještě potřebuje? Jeden trapdor, nice. Ještě 4 potřebujeme. Kolik toho potřebuje ještě těch těch? Já nevím, kdy máme brát ten emerald, toho teda prd. Já jdem asi na ten gravel, ľudia. Já ho mám, ty vás jsi blbej, já ho dělám. Ale je, potřebujeme dva staky a ty doky načeš dva staky. Mining robot. Jdu dopředu. Co to je? No to je ten robot, který to ničí, ten Janko, most. Janko, nedělej to, jak to mám, vole, proč to děláš? Už to máš celé. Jo, už jsem to říkal. Já jim to vedle zničím tě modrej, jo, pokud se dostanu tam. Tak si udělej ty, jakoby, armory a jdi tam se mnou, já ti tam budu pomoct. Já už tady jsem právě. Stone bricky potřebujeme. Tak už to máme, 27%, už se to začíná zase stavět. Kámo, jo, dělám trapdory. Týpek tě přijde od těch modrých, že mu to tam staví sám. Jo. Já jdu s tebou. Tam má 30%, dáme stavět tady 4, ale 28. Dostaneme se tam. Ještě chvilku, ještě. Počkej, jdeme do plicíka, pozor. Stone bricky, Vendali, co jsi to kecal? Fakt? Jo. Wooden trapdoor potřebujeme jeden, ten urobím. Dark wood slab. Takže to jsou tady ty slab. Jo, mám co. Já dám ten dark oak. Dej mu to tam. Oak. Dobrý, nice. Strž mu to tam někam a znič mu to tady. Někam tady třeba, jo. Modrýmu. No třeba. Tak to pojď bránit, ale. Ne, jo, musíme bránit. Sabo. Dark oak. Teď dělám ty slaby, jo. Dobré. 20 sekund ještě. Počkej, jde ho vykrát, třeba má emeraldy. Jo, pojď ho vykrát a nebouchne to nějak. Já jsem dole. Co tam děláte, kurňa? Já nechápem. Jo, zabil jsem ho.
Nice, zkus mu to sebrat ty emeraldy, jestli tam má, já taky tam jdu. Počkej, pozor, to se zničí se most. Kde je ten Dark Strom, Janko? Dark Strom je tu, kde já ťažím. Jo, tady úplně vzadu, jo, mám to. Aha, počkej, nechceš mi říct, že... To zničilo jeden cobblestone! To! Hodně dobře jste to využili. Počkej, využili. Cože? No? Počkej, to je strašně málo toho Darku. Kámovi, to nikde nemají čestky. Počkej, a nemělo to jako... Jak to, že to zničilo jeden cobblestone? Nevím, ale je to na prd. Mal jsi nějakou čínskou verziu toho. Počkej, ale k čemu to pak je, ale jakoby... No, ono by to malo zničit čtvrťku mosta, ale asi se to budlo, no. Co? No. To se hra potřebuje. Musíme Meka. Koukat, když se spadne další ten robot, no ty tam teda kůčo kempy, jestli chceš. No, já tady jsem, no. Ty jde vykrádáš, já jdu taky teda na ně. Ne, já už jsem zpátky, Potřebujeme ty stonebreaky, ľudia. Akutně potřebujeme stonebreaky. No, tak já to nemůžu, že cement už to, pardon, Ferenc Lorenz už to nevypaluje. Počkej, co mám vypalovat? No, tonebreaky. Kobl přece. Ale to dělal Janko přeci. Já robím to drevo teraz. Já dělám, počkej, já dělám ty sleby. Ale z toho dreva. Já udělám, ale zaprosám mi nějaký. Janko, já dělám ty sleby. Ale já nerobím sleby, já robím momentálně fancy. Hej, když umřete, tak nepřijete o věci, jenom o nějaký. Hej, len nějaký jo. A oni jsme si mi ukradli můj ironový grumpáč. Ty jsou sráčové. A oni dostanou ty věci? Ne, nedostanou. Jo, už máme ten dark oak, už jsem to dodělal. Takže ty ale kdyby náhodou emerald dávám tady do čestky, jo, prostě ať mi ho neseberou. Takže mám dělat stonebricky, mám dělat, jo, říkáte? No stonebricky. Tak mám dělat stonebricky. Jak jedna. Funguje teda ten mining robot prostě? No on by to tam měl zničit, jim prostě ten celý bridge. Jo. Tak to, že to zničilo jenom jeden ten? Já nevím. Jeden cobblestone, že jo? Tak aspoň něco, ne? Aspoň jeden blok. Já se bojím těch červených, ty mají furt nulu a myslím, že mi tam potom tam nahážou a prohrám. Jo, myslíš jako, že ho ji taktizujou? Jo. A to je jako... možný, že tak to, je. To je taktika. No spíš ty zelený, koukej, bojí se ve švihou nahoru. A jo, to je pravda. Ty vole, ten blázon chce spruz a já mu robím dark... Ach jo. Já jsem to robil úplně z jiného dreva. Blázen. Je to blázen. Jako ty jsi blázen. Ty jsi blázen, jako že to děláš. Kam, ale to je tak rovnaké drevo prostě. Je no, já jsem se taky nevěděl smetl. Počkej, hele, už jsem kučo ve prostředí, že se tady bude spavnovat. Vidím. My nemáme vůbec uhlí, to si děláš srandu. Janko, makej. Sakra. Ale však makám. No, ještě potřebuje dvě. Já jdu na ty briky a já jdu vypalovat. A když ještě uhlí, no. Jaký já jdem? Kučo. Jo, ono se to bude spavne, jo, nebo už No, prej to tam napsal, že to prej spavne. Jo, mám to. Už! A co teďka řešíte, no. Já nevím, co řešíte. Ve prostředí se spavne teďko nějaký robot, který ho můžeš tam jim tam hodit a jim to zničí, že a nemáš to hodit ke sobě, právě. Nije k sebe. Já bych si to rozbil most, ne? No, ale to neničí, že ty to ničí most, kámo. Nám to nedávej, ne! Nám to nedávej, lebo nám zničí. Kučo! Tak jsem prohrál. Ne! Nebudeš mít jídlo. Nemůžeš, dobrý. Tak to zkoušel, že jo, to chtělo být. Pojď na toho na středu, on na nás, hoši, pomoc. On to je fakt na nás, ale. Tak ho to treba zabít. Zabte ho. Teď máš Iron Kuču. Kámo, ale pozor, to je parkourman. Parkourman. To je tady. Ježíš. Tak to bylo. Já jdu pro další. Pojď mi pomoct, já ho jdu fajn. Potřebujeme ještě gold bloky lidi. Já beru emerald. No ty emeraldy potřebujeme, aj. Já jdu právě dolů, tam vím, kde se spavnuje jeden. No ale to je jeden, musíme jít najít viac. Druhý, počkej, tady druhý. Dal jsem jim to tam. A zase jeden blok. Já jdu dělat ty stonebreaky. WTF? 10 sekund a má to bouchnout či co, ale jako... A teď nic. Bouchá to? Ale já jsem zabugovaný. To bouchá, no. Já ještě potřebuji nějaký ty krem. No a teďko jestli to bouchne. No a jeden blok, kámo, co to kučo, je? Kučo, tak to tam nedávej ty, ale to tam dám. Hej, asi to tam zle dáváš, kučo. Jsi neschopný, kučo, fakt jsi neschopný. Ne, kámo, to prostě udělá jenom jeden blok. Hele, co s těma emeraldama? Počkej, tak nejdeme krát s tím ostatním. Už jste mohli, no. Třeba jako, já nevím, že bych to šel minovat u nich. Jo, to by bylo jako... Jakože můžeš, ale když tě zabiju, tak... Vymajnuje všechny, vymajnuje. Kámo, ty zelený už mají 31%, jo? Si udělám armor. Ty jsi armor. No, všem mám 47. My to vyhrál, jedou. Jedou, jo, jak fretky. Hele, potřebujeme goldy ještě, no. Goldy mám 4.
Já tak mi hoď, já budu mít full ten. Ty budeš dělat full armor, jo? Bloky. Aha, tu je emerald, wow. Aha, já myslel, že si budeš dělat armor. Aha, tak ještě jeden mi chybí, no, ale tak... A je, je. Ferencovi se zase zničil. Ale mám ještě jeden, já jsem připravený vždycky. Ty emeraldov je tu mega málo, ľudia. Strašně málo, já nevím. Já teraz pozerám, normálně jsem si postavil takovou plošinku mimo ostrov a ty emeraldov je tam fakt málo. A oni jsou furt úplně dole, prostě, tam se k ním nevíš ani dostat. Oni docela jedou ty zelený, jo, furt to stoupá. Začíná být strach, jo, už malinko. Tombriky hoši potřebujeme. Hladina adrenalinu. Doteď jsem byl v klidu. A jo, tak já jdu na žlutý, tyjo. Ty jsme žlutý! Jo, počkej je! Tak co říkáš, co mě tady mateš? Že říkám se! Ach jo. Ježiši. Tak už jako na žlutých, good luck. Jsem profesionální Minecraft hráči. Ale tak nebo tak potom toho robota dej prostě žlutým, jo? Jo. Hele, jenom emeraldy, iron trapdoor a stonebricky a máme všechno. Jo, jo, ty stonebricky už jedu. Ty stonebricky no, už jedu. Ty emeraldy to bude trošičku malý. Trapdoor jsem už odevzdal. Kdo ukrad ty emeraldy? Hele, já ne? Jenom stonebricky a emeraldy. Janko. No čo? Máš ty emeraldy? Já mám dva, jsem byl, o ne, načačit. Prečo, kde jsou? Kdo je ukradl? Tak asi ti někdo bol. Ty říkáš, že někdo vzal. TNDčko na středě. Já nemám, jako reálně, nekoukej na mě vedne. Počkej, jako Grig. Dával do česty, emeraldy. Já je taky dával do česty, tam byly 4. Tak on to někdo asi tu bol ukradnout, já nevšimli jsme mám si. Mám TNDčko. Super, kučo. Ježiši. Hej, ona měl kučoukat emeraldy, ale víš o to. On nás někdo vykradl. To si děláš srandu, ne? Jo, to TNDčko by mělo dávat totiž větší ten no. Kučo, že jste ukrad. Máš emeraldy, kučo? Ne, já zabijím tady, double kill, hoši, double kill. Vem emeraldy, vem, emeraldy. Jak se vymlouvá, hele, jo? Za 15 sekund jim bouchne TNTčko na mostě. Vem emeraldy nějaký. On chtěl mít emeraldy u sebe sám. Já mám jeden, já mám od nich totiž. Tak já ti jdu pomoct, no. Počkej, jdem krát, já to jdu u nich kopat. Triple kill. Triple kill. Jo, to je to TNTčko, jak jsem zvědavej. Ještě 5 stonebrickov, máme to hotový. No tak ukáž. Já dám 4, počkej. Jo, to ty jedničko bouchá už hodně docela, no. Jako. Ale tak pěkně, kučo, místo toho, jeden. Aby to teda zničilo to... celý toho most, tak to zničilo 5 bloků. No potřebujeme už len 2 emerald bloky. Dej pár kurmena, pojď zabijem. Emerald bloky potřebuje. Dobrý. Hej. Pojď je vykrást. Musíš udělat ironový brain, kučo, přežij, já jdu brát ten emerald. Teď se bude hodit jedno srdíčko. Teď se bude hodit. Já kradu emeraldy. Janko, teď se bude hodit ten iron. Takže zabil jsem. No já jsem raketáka. Já jsem full iron, já jdem hledat ty emeraldy. Jo, hledej emeraldy, no. Já jim to jdu vykrát ty emeraldy. Jo, mám kámo, emerald. Půl srdíčka. Mě zbylo půl srdíčka. Já mám vodník emerald. Máš vodník? Nice. Jo, jo, ukradl jsem to. Já mám taky emerald, no. Tu dva, potřebujeme ještě dalších 6, kdyby byla. No a ty co kdo ukrad? Já nevím, kde ho ukrát. Jo, počkej, on chce celý emerald blok, aha. No, já myslel dva emeraldy právě, ale ne dva ty. Ej, jde na nás, hoši, bacha, potřebuji help, já mám málo životu, já jsem se nedohýlil. Já jdu, počkej. Je u nás, taky běžím, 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 běžím. Já nemůžu fightit. Já jsem v dolu, takže já nevím. Vylezte z toho dolu, sakra. Já vlazu, jsem tady, abych fightil. Oh. Pěkně. Kámo, ty emeraldy tu vůbec nejsou, Já vám teda dám ty emeraldy, tak nebo jeden teda. Já tady to. Já jdu na zelený, to je. Když tu Česku s emeraldem jdete někam, kde prostě to bude schovaný. Počkej, já mám 7 emeraldů, co to je? No to ty jsem měl celou dobu. Možná jsem, ne, možná jsem je to, jak jsem ho týpka zabil, tak jsem to dal do inventáře možná. Je to možný, a ona mě možná ukrad, jo? No co? Co je? On ten parkourman si pro mě došel, ale k zeleným, já jsem tady skrytej u zelenej, já to tam jako by shiftuju a najednou mě začne mlátit ten parkourman, který úplně šel, ale od někak jinak, jako, to fakt. To by kučo nezmizlo brnění? Ne, od to nezmizí. Musíš umřet několikrát, aby ti zmizlo. Jenom kalhoty mi zmizely. No. Ale nemá ten nikdo jeden emerald? Nemá ten jeden emerald? Nemám, no já momentálně jdem pro jeden emerald, ale je velmi daleko. No počkej, tak já jdem taky dolů. Já vím o dvou, tak já když tak to tam zkusím vyminovat, pokud se tady už spavnuli znova. Tak máme 77%, máme 77% hoši. Ne, nespavnu. Jo a braňme tu čestu, protože on tam může přijít ten týpek. Já jsem to dal na tajňačku do toho dropru nebo hopru, nebo jak se to jmenuje, co? No jo, do ty díry, chápu. No jo. takže vlastně oni nevědějí, kde by to mohlo být. Tak já jdu vykrádat ještě tak někoho jiného zase. Super. Okay. Červený tým asi ne, a škoda, že tady nemůžete se jakoby portovat na ty týmy. Jo, tak Enderperla třeba. Já jdu sebou. No, to by bylo zajímavé.
Pojď, Kučo, jdeme na zelený. Já tady budu bránit tak, jakoby jak samuraj. Mám mining robota, tak já jim to jdu hodit. Hebes, tak ten mining robot je na něco jiného, ne? To ničí jenom jeden blok, to je blbost. On, ne, on že by mám vytěžit o mnoho víc právě. Mining robot vytěží jeden ten, že jo. No to je jakože divný, ale víš. Hej, kamo, já tady jdu vykrást. Krát. A ty červený furt se mají hrát, oni se odpojili. Hele, mám jeden jejich emerald. Jo, a my se všichni odpojili, my tady jsme jako jediný, my proti tam hrajou tři lidi dohromady. Okej. Okay. Jsme asi vyhráli, no. To neříkej, Ben, ale to vystříhně prostě, to vypadá, že vyhrávám. Jo, to je pravda, to vystříhně. Tak to jo. Hele, mám taky jenom jeden emerald od nich. Jo. A jako nic víc. A kde jsou zase všechny naše emeraldy? Jo, aha, víte, co dělá ten mining robot? Ukradl. On ten mining robot jakoby, on zničí jako všechny bloky pod sebou, takhle. Aha. Takže dva teď on zničil. Ale aspoň něco. No jo. Tak počkej, Kučo, pojď mi chránit, že mě můžu vykrást ty emeraldy. Jsou tam ještě? Aha, tak raketák taky. Já tady zabijem toho raketáka. Pozor, raketák. Je raketák. Jo. Pojď tady. Sabo. Dobře. Pozor, my jsme tady všichni. Čau. Kámo, my jsme tady obsadili úplně. Pojď ho zabijet. Jo, tak jo. Chudák, ty krásno. Já mám tři emeraldy, kámo. Já mám len jeden, ľudia. Tak mi je dejte. Já jsem u nás doma, vy si všichni odišli někam. Počkej, já jdu co zmene. Pojď ho tady střískat prostě. Já běžem domů na ty emeraldy. No, dej mě. Já tam jdu, počkej, dej jsem tady. Tady. Podle mě má slabý komp, ale může mat tady. No dík. Co urážíš? Počkej, mám tady skočit. A on to je raketák. Já to neskočím, ty má raketu. On na mě ani nehituje, jako. Nehituje tě, on to asi vzdal ne. Taky. Jen na to červenýho, ten tam je taky sám. Tak jo, to je aspoň. Jen tě pozor, Kučo, když budeš hrozně neustále furt jako mladit, tak pak dá dislike. Ty červený, hey, no. Ty červený ani nezačali stavět, aha, tak nic. Janko, nemáš ještě? Já mám tady jeden emerald len, idem tak hore. Tak mi tak dej, já můžu udělat ještě ten blok. Super. Ale prostě nikdy nevím najít další emeraldy, to je hrozné. Ještě 4 potřebu. Mám to. To fakt už len 4 a vyhráme to? Jo. Super. Ještě jeden blok, že jo. Máme 99%, mám, no. Mám 5 bloků teďko u sebe. No máme 99%, hoši. Úplně easy, ty krása, jako, to můžu říct, jako... Úplně jsme zničili, úplně. Parádně to máme. A ty červení dobře taktizovali, ty podle mě ještě vyhrajou. Ha, iron. Teda iron. Jak on mlátí mě na středu místo někoho jiného. To čeká, no. Chudák, vy tam jako šikanujete. Je někdo ještě u těch zelených? Já jsem teda z modrých, čilko. A jdem hledat emeraldy. Tak spadnul. Je někdo u těch zelených? Ne, není, no. Tože. Nejde, nejde nikam, tady. Jsou pryč, no prostě už máme jenom dva. Boji to všichni už lívli. No. Boja sa nás. Přesně. Boji, Janko, boji. Nedivím se. Oni tu nemají vůbec emeraldy, ty to. Aha, co si jako myslíš, vole. Máte tam, ne? Ben, ale pojď sem. Ahoj. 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 Jaj, počkať, ale s tým mining robotom vieš vyťažiť aj emerald bloky, keď ich niekto má. Oh. Dobrý pokus. Takže nikdo to nemá, že jo? No, dobrý, právě. Co se, dobrý. Co jste udělali? Bernále. Se nevrátím, co? Zmetci. Víte o tom, že já mám emeraldy? Počkej, jakže se nevrátíš? Co ti spravili? No podle mě to tam zničili, já už to úplně teda nevidím, tyjo. Kámo, on je u nás, ten modrý. Kalani? Co tam děláte? Počkej. Kalani, ten modrý nás vykrádá, halo? Já vím, co děláte! Já jsem chtěl... Já jsem chtěl skočit na ten kraj totiž. Já chtěl skočit na ten kraj a on... Já chtěl skočit na ten kraj totiž. Jak se mě může potrolel? A ty jsi mě nepotrolel. Já mu to zmáčknu taky, já kámo. Kámo, takhle se to dělá, takhle se to dělá. Janko, aspoň to skočit. Janko, já to nebudem skákat, mě tu zabijete. Dělej to. No to jo, a jak asi? Jak asi? Tady je no jak asi? Dělej. Ah, bože můj. Jasné. Já mám na to nenáleči. Yes.
Já to dal. Vendale, pojď tak to, pojď Janko to skočí, dělej, pojď, dělej. Ne, nikam nejdu, já beru emeraldy, ještě hledám. Janko, dělej. Já už hej, lidi kámo. Potřebujeme... Já nechcem umřít, já mám velmi veľa věcí. Já už dva emeraldy, ty vole, jenom. Jak spadnu, ne? Hej, už jim dva emeraldy. Dva emeraldy ti chýbajú, tak počkaj, jedním sem k zeleným, či u koho som. Já pane, koukám, u modrých nic není. Fakt jenom dva, to děláme už. Já bych řekl docela bezkonkurenční. Pěkně, havičkej, tak uděláme emerald, víče. Počkej, potřebuji udělat ještě takový jakoby, obřadnej ten vítězný pokřik. Počkej, můžu? Udělej, ale no, musíš počkej. Ještě na střed. Musíš ještě na střed a tam obsadit střed, kámo. To no, ještě není vítězný. Můžem? No, no. Huga, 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 huga. Můžeš tam hodit. Super. Nice. A teraz musíme jít obsadit střed, lidi. Jdem tam a teď ten rakeťák, je to moje. Ne, asi. Raketa. Já bych se nadivil. No pojďte, jdeme to obsadit. A ty tady jako musíme jenom stát za to... Jo, aha, to je hustý. Nice. To je hustý, to je kráso, jak se to... Máme to, GG, je nás ten. Můžeme, no. Pěkně. Takže kuča může jíst. Jo. Jo, to je pravda. Ne, nemůže. No počkej, nemůže. Můžu, až teprve tam bude těch 800 lajků. No tak, ale aspoň se vyhráli. Až příští den. Nechci dát ještě jen tak for fun rice klávu. Já chci pak to ještě natáčet. OK. Jo. Počkej, tak já to tak ukončím. OK, lidi, to bude všechno. Pokud bys chtěli dát další díl, tak je na samozřejmě chcete 800 lajků a kuča se nají. Děkuju, a... prosím. A uvidíme se, tak zatím, čus. Čus. Ahoj.